Po utkání Horácká Slavia, Třebíč, HC Slavia, Praha, tady vítám hlavního trenéra hostů, pana Aleše Totra. Dobrý večer. Dobrý večer. A poprosím vás o hodnocení utkání. Tak my dneska odjíždíme šťastnější. Ne vždycky máte 3 body, když nehrajete 60 minut. My v první třetině domácí dobrý pohyb, malý hřiště. Takže jsme se s tím žívali a můžeme se připravovat jakkoliv, ale špatný start, zase další první gól. Ta bilance naše v tom, že obdržujeme první gól, je hodně špatná v téhle sezóně. Uhráli jsme to 0-1, tu třetinu. Ve druhé jsme začali mít lepší pohyb. Vytvářeli jsme si šance, ale nedali jsme, a to, co jsme nedali v poslední minutě druhé třetiny, tu šanci do prázdný, tak se nám vrátilo ve třetí třetině, kdy jsme dali 3 góly a všechno šťastný odrazy. Jednou ve středním pásmu a pak 2 šťastný odrazy z rohu v brankovišti. A prostě věříme tomu, že ten hokejový pán Bůh je spravedlivý a dneska to štěstí bylo pro nás a že jsme si ho zasloužili pracovitostí a že jsme se zlepšili druhou, třetí třetinu, ale musíme hrát 60 minut a teď nás čeká těžký dvojzápas a musíme se zase skoncentrovat, protože je úplně jiný soupeři a jiný hřiště. To malé hřiště, co říkáte na ty rozměry, jak se tady hraje? Tak je to jiný, ale že jo, všude teď je preferovaná v každém sportu rychlost a tady já s tím vůbec nemám problém. Neměl bych problém, kdyby to bylo na všech zimákách nařízený, protože ta hra je rychlejší, kontaktnější, daleko víc musíte být pohotovější ve střelbě, v nějakém předbrankovém prostoru, takže zlepšuje to hráče a na úkor takový ty české chytrosti, ale já s tím nemám problém a viděli jste sami, že nám to trvalo 20 minut, než jsme si na to zvykli, ale jo, pro ten hokej já si myslím, že to je super a i ten zimák má svý kouzlo a ta jedna tribuna zaplněná, že bylo tady 500-600 lidí, což chodí jako na hodně zápasů v té lize a je to takový mrtvý a tady ta atmosféra je výborná a myslím si, že se tady hraje dobře. Dobře, já vám děkuju. Taky díky. Taky naskáměte se. Za domácí střídačku vítám u hodnocení zápasu hlavního trenéra Horácké Slavie Třebíč Davida Dolníčka. Davide, i tebe poprosím o tvůj pohled na dnešní zápas. Tak my jsme do zápasu dobře vstoupili, Slavia nám přišla taková ospalá, jsme to využili jedním gólem, ještě jsme tam měli nějaký nadějný věci, protože jsme chtěli se tlačit do brány. Se nám celkem dařilo, ale bohužel z toho byl jenom jeden gól. V druhou třetinu jsme z toho trošku vypadli, Slavia se dostala do hry. Přesto jsme měli samostatný nájezd, přesto jsme měli ještě 2 nějaké přečíslení, které jsme sehráli ideálně, přesilovka, nic, takže jdeme 1-0. Po 2 třetinách, to známe, dáme nějaký pokyny, nastoupíme do 3. třetiny, chceme dobře bránit, hrát aktivně, hned po 20 vteřinách, hráč sám před našou bránou, nikde nikdo, ještě jsem to pořádně neviděl, nerozumím, 1-1, pak samozřejmě trošku hlavy dole, ale dostali jsme přesilovku, obrovský šance tam, zase vůbec nechápu, proč to není gól. Po přesilovce vlastně neobráníme při brankový prostor, 2-1, dorážka 3-1 po zápase. Davide, vám už to trošku muselo z dohla, protože ty zápasy se opakují skoro jako vejce vejci. No, tak my tady můžeme ten rozhovor podle mě nahrát jeden a pouštět ho pořád dokola. Jeden gól na zápas. Pak samozřejmě golman je ve stresu celý zápas, obránci jsou ve stresu. Nejsme schopni nic proměnit a pak nás srazí vždycky nějaká maličko, individuální chyba, ale nic. Ještě jsou tam nějaký týmy, který jsou na tom hůř než my a my věříme, že ten tým tu sílu má a prostě jako třeba zapracovat na hlavách, na koncovce, chytit se
a nezbývá než dřít a makat. No, oni už i diváci trošku projevili nespokojenost závěru zápasu, ale asi se to dá pochopit tady v těch zápasech, v té situaci. Jo, tak samozřejmě ty diváku chápu, ale ti kluci hráli dvě třetiny, i tu třetí jako dobře, tam prostě jsou to takový smolný góly, vždycky se tam sotva došourá, co dostaneme, my tam nejsme schopni nic zatím dotlačit, no, musíme zůstat pozitivní. Divákům děkujeme, chápeme je, že se to těžko kouše, ale říkám, musíme v sobotu hrajeme zase a musíme se zvednout zase po těžkým direktu a jít dál. Dobře, děkuju Davide a přeju hodně štěstí.